dalším hostem rozhovoru zde na konferenci Equal Pay Day je členka představenstva ČEZu, Michaela Chaloupková. Dobrý den. Dobré odpoledne. Jak se dnes cítíte na konferenci? Už jste možná zahledla nějaké příspěvky. Jak vás to zatím tady oslovilo? Já se cítím skvěle, už mám po svém vystoupení, takže to je dobrý, to je vždycky to z člověka tak pěkně spadne a pak se to teprve může užívat, takže já už si to užívám. Jaké myšlenky, ať už vaše, se kterými jste dnes přišla, nebo ostatních speakerů, jestli vás něco, nebo možná můžete říct vaši myšlenku, za kterou jste přišla, a pak které vás oslovily? Já to vezmu opačně. Mně se strašně líbilo vystoupení jak kolegyň, které byly přede mnou, Elke i Kamila, obě dvě nejsou Češky. A vlastně příjemně, možná trošku, ale i nepříjemně, mě překvapilo to, že v zásadě čelí těm stejným problémům, co ženy tady u nás. Stejné nebo podobné překážky. Takže není to to, co řešíme tady v České republice, rozhodně není nic neobvyklého. Je to vždycky jenom otázka míry, někde je to trochu lepší, trochu horší. Takže vlastně to mě do určitý míry jako potěšilo, že nejsme sami, kde je na tom jako špatně. A nemyslím si, že jsme na tom úplně špatně. Samozřejmě jsou země, kde jsou na tom jako mnohem hůř. A pro mě takovýhle akce jsou taky hodně jako o inspiraci a o tom se někam posunout, něco dalšího vymyslet. A jsem strašně ráda, že tady mám hlavně svoje kolegy z ČEZu, kteří právě řeší jak diverzitu, inkluzi, tak právě to rovné odměňování. A už se těším, jak si pak uděláme debrief, co jsme tady slyšeli a co nového, zajímavého můžeme přinést do ČEZu. Uh-huh. A vy jako žena ve poměrně vysoké pozici, nebo možná i v té nejvyšší v podstatě. No to ne, já mám ještě svého šéfa, generálního ředitele. A jak vlastně vnímáte to, že, nebo jestli vnímáte zodpovědnost, že byste měla inspirovat další ženy právě v tom, aby byly vidět a slyšet? No jasně, tuhle odpovědnost a tu svoji roli podporovat ženy já vnímám velmi silně, protože a já jsem od společnosti, od zaměstnavatele, od rodiny dostala strašně moc a mám potřebu to vracet. Myslím si, že to dokonce je moje povinnost. A já se to snažím vracet právě tou podporou. Podporou zejména teda žen. Dělám coaching, takže koučuju teď asi 10 žen a vracím to zpátky prostřednictvím podpory, to, co já už jsem sama dostala. A jenom krátce nějaké povzbuzení nebo myšlenka toho, co právě by měly ženy více udělat, aby byly více slyšet a vidět. No, já se teď přemýšlím, jak to udělat, aby to bylo krátký, což je hrozně těžký. No, využít každou příležitost, která jim právě umožní to, aby byly vidět a slyšet. Tak já děkuju moc za krásné myšlenky a děkuji i za rozhovor. Já taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou.